Ahoj přátelé historie. V dnešním díle Archeostřípků jsme zavítali k obci Svor, kde se buduje přeložka silnice. Archeologové zde narazili na zajímavý nález. Já bych na první pohled řekl, že se jedná o jasnou studnu. Ale archeolog Honza Košťál ze společnosti Labris nám k tomu ale řekne víc. Nejedná se o studnu, o které jsme zpočátku také uvažovali, ale jedná se o vlčí jámu, respektive past na vlky, která zde byla vybudovaná v období novověku. Jedná se o kruhový útvar, který byl hluboký kolem 2,5 metrů a vnitřní průměr této pasti činil 1,80 m. A na jeho dně jsme našli zahrocený dřevěný kůl o délce téměř 1 metr. Samotný nález, jak vidíte, se nachází v takovém drobném údolíčku při vodoteči mezi samotnou obcí a pastvinami, což může předpokládat, že to byl nějaký migrační koridor a kde vlastně si původní obyvatelé obce někdy v tom 16. 17. století mohli tuto past vyhloubit, aby chránili tak svá stáda před pravou zvěří. A než nám, Honzo, budeš pokračovat ve vyprávění, vrátí se nám do obrazu. Ano, výborně. pardon. A já se zeptám, jestli jste narazili i na nějaký střepy nebo na nějaký nálezy archeologický? Pouze v horních částech bylo pár střípků, které by mohly nasvědčovat, že objekt byl zasypán někdy na přelomu 17. a 18. století. No už se někdy stalo, že tam třeba spadnul nějaký místňák, prostě třeba opilej nebo něco takového? Tak mohlo se to stát, protože ty pasti nebyly označené a máme dokonce i z písemných pramenů, že zde v tomto kraji na Českokamenicku někdy v roce 1696 do podobné vlčí jámy spadl jistý Heinz Heike, který zde musel strávit jeden den a jednu noc, než ho našli místní a mohli ho vytáhnout. No a máme nějaké historické analogie k těm vlčím jámám tady třeba v regionu nebo celkově v Česku, v Evropě? Tak analogie jsou i z této oblasti, ale vlastně těmto loveckým záležitostem doposud nebyla věnovaná patřičná pozornost. Takže je to jedna z mála, dovolím si říct, jedna z mála vlčích jam, která byla archeologicky prozkoumána, respektive objevena. V současné době jsme ten vlastně smrtící nástroj, ten kůl dřevěný, vyjmuli a zkusíme provést dendrodatování, které by nám řeklo, jak ta jáma, respektive ten kůl byl starý. Zánik těchto vlčích jam můžeme aspoň v této oblasti spojovat někdy s obdobím po roce 1756, kdy zde na pomezí Českosaského Švýcarska byl historicky zastřelen poslední. Vlci se však do této oblasti zase postupně vracejí, tak uvidíme, jestli tyto vlčí jámy nebudou obnoveny.